Čaute ľudia, vítam vás do nového videa. Moje meno je Smarin1 a toto video je prvý let's play na hru Happy Wheels, čo môžete vidieť. Prepáčte, že video dlho nebolo, ale mali sme úplne celý týždeň nabitý programom. Mali sme lyžiarsky, vôbec nič nestíham. A konečne je tu nové video, tak môžeme hrať. Play. Dáme si drogy. A idem hrát. Ne, môžem. Co to? Tatíku, ja si kúpiť nejaké hračky. Ne, nepůjdeš si koupit žádný hračky. A práč? Protože jsem dal v robote výpověď. Co to? Nemám drogy. Fuck you. Pustíš mě ty hajzle, alebo ne? Můžu? Můžu? Co to? Co to má být? Tati, kde to sme? Seš nafetovaný, ty pako malej. Telka, zdarma. Co to? Jsem nafetovaný. Pěkně si jdi. Já to můžu drbat. Jdi pryč. Co to? Však tam nemalo být sklo. Čauko. Čauko. Ty vole. Mákni. No, vidíš to. Co to? Ale no. Ale no. Synáčku, jsi ještě živej? Co myslíš, si debile? Ty vole, to co má být? Ježiši. Pane bože. Ué. Slimák. Včelky. A chodorici. Pohodě. Já mám času dost. Výhod. Hej, dali jsme první kolo. Co to má být? Nejsi tu menu. To prdele. Co to? Šajze. Bandikam. Dáme karty. To co je? Ne, toho ne. Pogoman. Ještě chvilku mě tady ser. Ne. Nezodpovědnou mamičku si dáme. Jedem. Mami, pôjdeme si kúpiť make-up? Ne, taťko dal výpověď, takže nemáme ani prachy. Ty vole, tady to jak si hází. Ináč lidi, chci se vás zeptat, Prepač, že pletiem tú češtinu do toho, ale
Keď ste na ploče, no tak... To je v prdeli. Chcem sa vás spýtať, že či budete chcieť aj nejaké ďalšie let's play. Napíšte dolu do komentu. Tady dole. Budeme ešte natáčať Tom Clancy z Vegas. Môžete vidieť. Dúfam, že to bolo vidieť. A... Cero! Kde seš? Co to? A budem natáčať ešte GTA multiplayer s kamarátom Miňovskom. Dúfam, že bude natáčať se mnou. Nie! Zás! Ja to môžu drbať. Tak, co si dáme? Ghost Ray. Môžeme ísť. Co to? Ty vole. Tak lidi, asi sme dojeli. Jdem na další. Zas. The Office. Jedem. Co to je za počítač? To je nějaký iPod. Dokonce i obrázek. iPhone na mě spadl. A jsem mrtev. Jsem mrtev. Můžem jít od znova. Jedem. Tady ten zase iPod. Nějaký iPhone. Od iPod. Ne. iPhone na mě spadl. A zase jsem se zabil. Ještě raz. Poslední raz. Ne, nepadej na mě, dobře. Já to přežil, co se stalo? Co to? Jedem. Ty vole. Ratata, ratata, ratarata, ratata, ratata, tatara. Victor! Yes, yes! A týmto ľudia sa spolu... Prdele! Ešte som unavený svojho lyžackého. A týmto ľudia chcem ukončiť tento diel. Dneska ešte plánujem natočiť Vegas. Dúfam, že mi to vyjde. A jak ne, tak ne. Lajkujte, zdieľajte, hlavne nedizlajkujte. Napíšte dolu do komentu nejaký pekný komentár, jestli chcete. A ja sa s vami loučím. Čau.